Tak hezký den, vážení přátelé, vážení posluchači, vítá vás politicky nekorektní pořad, a to pořad Dynamit. Dnes máme slavnostní den 6. července 2018 a připomínáme si dnes 603. výročí upálení mistra Jana Husa. Já bych této příležitosti přivítal ještě také kolegyni Ivetu Richtaříkovou. Krásný večer, vážení a milí přátelé. Vítejte ve Svobodném rádiu. Teď tady ještě nejste slyšet v éteru, ale doufám, že brzy budete, že nám budete volat a že si společně budeme moci zase popovídat na aktuální témata, ale třeba také na ta témata historická, která jsou tak významná. A víte, jaké téma mám na mysli. Je to samozřejmě výročí upálení mistra Jana Husa, jednoho z největších Čechů. Já bych ještě v této souvislosti vzpomenul na dnešní pořad, a to vzpomínkový pořad k 600. výročí upálení mistra Jana Husa z dílny Vladimíra Kapala. Ten byl velice povedený, velice pěkný, a dále také na velice dobře vybraný pořad s panem Zdenkem Malherem, takže to zase pro vás připravila Iveta Richtaříková vybrala. Myslím si, že tyto dva pořady skutečně uctily řádně dnešní výročí. Musím si tady opět rejpnout, bohužel, a jak jsem řekl, je stalo se to bohužel už i nechtěnou tradicí, že takzvaný svobodný vysílač si na toto výročí ani nespomněl. Nespomněl si na další a další výročí, které jsou opravdu tak zásadní, že by médium, které takzvaně se tváří jako vlastenecké alternativní, mělo tyto pořady zařadit. Je to škoda, ale je to jenom taková poznámka na okraj. A mě by při té příležitosti zajímalo, jestli něco vysílala Česká televize nebo další veřejnoprávní média, protože my samozřejmě nestihneme sledovat všechno, vážení přátelé, tak bychom ocenili, kdybyste nám zavolali do studia, jestli jste zaznamenali nějaké pořady, nebo možná, že v programu ještě něco je na večer nebo v noci, nevím, já jsem se nestihla na to podívat, protože jsem nebyla doma, přijela jsem až odpoledne a měla jsem na starosti ještě nějaké další věci. A to je samozřejmě velmi smutné, ale je to poplatné pochopitelně duchu doby, které se mistr Jan Hus a ani potom slavná doba husická, slavná doba českého národa, tak to se dnešnímu establishmentu našemu, ale prakticky ani evropskému, ani celosvětovému absolutně nehodí. Takže tyto velké události našich dějin jsou znehodnocovány, a pokud nejsou přímo znehodnocovány a dehonestovány, tak jsou alespoň zamlčovány. Já bych jenom chtěl říct, že mi to připomíná duch toho článku, který napsal pan Martin Koller, který vyšel exkluzivně i u nás a na Nové republice, ještě pár dalších webů. Bohužel námi docela používaný web Parlamentní listy tento článek neotiskl, aspoň jsem ho nenašel. Takže musíme prostě bohužel se nést v tomto duchu kritickém, protože nejenom mainstream, ale i ta alternativa prostě se takzvaně zaprodává. Také mohla jsem se přehlídnout, ale ty Parlamentní listy sleduji dost podrobně a nevšimla jsem se tam, ani žádné zmínky právě o výročí smutném, ale velkém upálení mistra Jana Husa. Jsem tam také neviděla ani zmínku, netvrdím, že tam není, protože skutečně člověk se může snadno přehlédnout. Nicméně odpovídá to tomu, co se dnes děje, a jsou věci, na které si troufnou tato média, a jsou věci, na které už si netroufnou. My můžeme děkovat, nevím, jestli Bohu, prozřetelnosti či sobě samým,
nám tady v České republice, že zatím ještě vysílat můžeme a že zatím ještě se můžeme věnovat i těmto velikánům naší historie. A já ještě připomenu jeden úžasný článek, který jsem četla už včera, a to byl projev paní Lenky Procházkové, který pronesla před rokem 6. července 2017 a tak, jak jsme u ní zvyklí, tak to bylo skutečně nádherné. Tím jsem včera začala v 17 hodin, tuším, nebo jestli to bylo v Letem světem, asi v Letem světem to bylo. Ano, na konci včerejšího Letem světem to bylo a tím jsem začala tuto naši připomínku tohoto velkého člověka. Já nesmírně mistra Jana Husa ctím a vždycky jsem ctila tak nějak intuitivně, i když jsme se o něm hodně učili, tak potom v dospělosti jsem si uvědomila, že je to člověk, kterého si možná vážím úplně nejvíc z těch velkých lidí našeho národa. Mohou být jiní, kteří jsou mi třeba sympatičtí a mám je ráda, ale mistr Jan Hus, to je prostě takový imperativ a něco tak výjimečného. A je to pro mě celá ta situace je něčím, co mě zasahuje do hlouby srdce i duše. Tak to jenom ještě k tomuto fantastickému člověku. Já bych řekl, že samozřejmě i dneska k těm hrdinům se také můžeme vzpomenout například naše parašutisty, kteří odstřelili Heidricha, a k tomuto výročí u nás také běží seriál. Také další alternativní média našeho typu česká prostě vůbec toto nereflektovala, takže to je opět škoda. Ono je to, Martina, asi tím, že si neuvědomují, jak důležitá ta historie je, že jsou to skutečně naše kořeny a že ty slavné okamžiky, kdy český národ se dokázal vzedmout a kdy se vzepjal k nějakému odporu proti zlu, nebo kdy se postavil naopak za dobro, nebo kdy se dokázal doslova a do písmene vzkřísit z toho už téměř zničení v době národního obrození. Takže toto jsou naše předkové, že jsou to naše kořeny, že je to něco, z čeho můžeme čerpat. Tam, přátelé, tam můžeme čerpat sílu. Stejně jako můžeme čerpat sílu z úspěchů našich lidí, třeba z toho, jaký jsme měli rozvinutý průmysl, ať za první republiky a ať potom za dob socialismu. Ze všech těchto kladných činů a výsledků našeho národa my opravdu můžeme čerpat. Tam choďme pro svou sílu, protože tam vidíme, že to umíme, že jsme schopni to dokázat. A právě to husitství a Jan Hus, to je něco ještě speciálně významného, protože tam ten český národ vlastně ukázal, že je schopen rozeznat to pokrytectví, že je schopen oddělit zrno od plev, protože ti lidé prostě pochopili, že to uctívání takzvaného Boha vlastně bylo vesměs zkažené. Oni chtěli Boha skutečného, Boha pravého. A tam prostě prokázali tu schopnost rozlišit, co je správné a co správné není. A pak dokázali ještě víc, dokázali se tomu postavit. Přesila bohužel byla příliš veliká, ale přesto to je
odkaz, který nemá obdoby možná zas tak velké ve světě a ze kterého skutečně můžeme čerpat a je potřeba z toho čerpat, protože dnešní doba je opravdu velmi zlá a je to pro nás pro všechny náročné, takže obracejme se k našim předkům. Proč ten mainstream o tom neřekne ani slovo? Protože oni velmi dobře vědí, že tyto velké věci lidem mohou připomenout, kým jsou a odkud vzešly. A že když by to připomínali, tak by se snadno mohlo stát, že se lidé probudí. Proto to nedělají. Kdyby to nemělo význam, tak by nemuseli tak pokrytecky mlčet, anebo tato úžasná období slavná hanět. No, máš pravdu. Já se ještě potom podívám. Já jsem se rozhodl, že si dáme dvě písničky, kdož jsou boží bojovníci v podání Daniela Landy a pak od skupiny Orlík Vozovou hradbu. Tak, já přijde jenom k tomu, kdo jsou boží bojovníci je dnes již po třetí. Vladimír to měl, já jsem to také měla v pořadu, ale myslím si, že jak tedy husité naši předkové si to zaslouží a samozřejmě i mistr Jan Hus, takže to dáváme záměrně, vážení přátelé, ještě tedy do třetice. A jinak bych vás ráda vyzvala, úvod máme za sebou, volejte nám i na aktuální témata. Samozřejmě my máme připravená nějaká témata, ale rádi bychom vyšli vstříc vám. Tento pořad, jak víte, je pořad speciální tím, že vám dáváme prostor, aby i vy jste nanesli téma a máte tím pádem možnost ten pořad spolu vytvářet nebo i určovat jeho směr, protože my vám nesmírně rádi dáme slovo. Tak a my si dáme teda dvě písničky, takže se ozveme zhruba za 5 minut. Tak to byla vzpomínka na mistra Jana Husa a na husitství k dnešnímu výročí. A já už tady opět vítám Ivetu a vy posloucháte Svobodné rádio a pořad Dynamit. No a je tu prostor pro vás. Telefonní číslo je 731 908 213 a můžeme se bavit de facto o čemkoliv. Přesně tak. Žádný telefon nemáš, ani SMSku. Žádný telefon, ani žádné výhrušky, aby jsme to vypli. Takže lidé nás poslouchají, když to dneska není tolik lidí jako obvykle. Tomia Okamuru. Tomia Okamuru. Já jsem tady zaregistroval takové video zajímavé od Tomia Okamury týkající se cenzury internetu a my si to video pustíme. Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Valí se na nás další šílenost, zahájení cenzury internetu. Svým hlasováním ve sněmovně to podpořili poslanci hnutí ANO, Pirátů, ČSSD, KDU ČSL a TOP 09. Ve sněmovně se konala schůze výboru pro evropské záležitosti, na které se projednávaly návrhy Evropské unie, které má Česká republika přijmout, týkající se v úvozovkách boje proti dezinformacím, přičemž Evropská unie plánuje zřízení v úvozovkách nezávislé sítě ověřovatelů faktů, tedy něčeho ve smyslu evropských určovatelů pravdy, kde následným krokem má být vznik zabezpečené evropské online platformy o dezinformacích. Cílem tohoto tažení Evropské unie je umlčet oprávněné kritické hlasy proti Evropské unii, masové imigraci, skutečné situaci v no-go zónách, politické situaci v jednotlivých zemích, průzkumech veřejného mínění, názorech na činnost politických neziskových organizací a tak dále. Dokonce mají být nasazeny informační technologie, které budou trestat neposlušné tím, že omezí příjmy z reklam, upozadí příspěvky a dokonce bude možné aktivní mazání soukromých účtů, které tito novodobí koniášové vlastním rozhodnutím určí jako v úvozovkách dezinformační nebo falešné. Tato chystaná dokonalá cenzura se neúspěšně maskuje jako boj proti dezinformacím. Hnutí SPD absolutně odmítá takovou cenzuru názorů občanů. A teď se držte.
Tento plán Evropské unie na zahájení cenzury internetu podpořili svým hlasováním ve sněmovně poslanci hnutí ANO, Pirátů, ČSSD, KDU-ČSL a TOP 09. Usnesení výboru navrhl poslanec Ondřej Veselý z ČSSD a mělo následující těžko uvěřitelné znění, cituji. Výbor pro evropské záležitosti poslanecké sněmovny parlamentu České republiky po odůvodnění místopředsedy výboru Ondřeje Veselého a po rozpravě žádá vládu České republiky, aby se aktivně zapojila do boje proti falešným zprávám na internetu, které se tváří jako pravé zpravodajství, zejména podporovala vypracování a aplikaci kodexu sociálních sítí, vytvoření nezávislé evropské sítě ověřovatelů faktů a následně zabezpečenou evropskou platformu o dezinformaci. Konec citátu. Náš poslanec magistr Lubomír Volný se pokusil jednání tohoto výboru na protest blokovat, ale neúspěšně, jelikož jsme v menšině a jediní, kdo hájí svobodu. Je to zrůdný návrh. Kdo bude určovat, kdo je a kdo není v uvozovkách nezávislý nebo důvěryhodný? Kdo a na základě jakého demokratického mandátu bude rozhodovat o snížení viditelnosti dezinformací? Kontrolovat reklamu na webu, zejména s cílem snížit příjmy z reklamy neposlušným a omezit cílenou politickou reklamu? Kdo a na základě jakého demokratického mandátu bude rozhodovat o fúzovkách rušení falešných účtů? Vážené dámy a pánové, vítejte v jedné z mnoha bitev za svobodu na internetu, ve které Piráti plují pod falešnou vlajkou a jejich kurz je směrem k eurofašismu. A za hnutí SPD vám slibuji, že budeme nadále bojovat za svobodu a proti diktátu Evropské unie. A je opravdu napováženou, že jsme v tomto boji zcela osamocení. Prosím vás tedy o co největší podporu v říjnových komunálních volbách, ať máme co nejsilnější pozici. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte se vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných médiích. A já vám děkuji, že jste našli můj profil a přijat se vám. Ve všem krásně daří, mějte se hezky a držme spolu. Tak to byl Tomio Okamura k cenzuře internetu. Já samozřejmě můžu říct, že krom SPD tady ještě za svobodu bojuje Svobodné rádio, takže já myslím, že v tom není SPD až tak úplně samo. Nicméně naše síly nejsou takové jako síly těch korporací, ale snažíme se, jak to jde. No a Iveto, co ty na to? Já k tomu mám ještě další absurditu, už jsem ji naznačila v Letem světem, kde jsem četla krátkou zprávu, protože jsem to točila včera, tak jenom z nějakého anglického webu, nebo tedy z anglicky psaného webu, že Facebook scenzuroval dokonce americkou deklaraci nezávislosti. No a nyní už tady mám k tomu článek, který vyšel na Parlamentních listech, a já vám ho teď přečtu. Facebook scenzuroval americkou deklaraci nezávislosti. Marian Kechlibar, toho dobře znáte, vážení přátelé, kdo posloucháte Letem světem, protože čas od času přebírám jeho články. Takže Marian Kechlibar přináší velké varování. Tohle se prý může brzy stát. Kdo ovládá minulost, ovládá budoucnost. Kdo ovládá přítomnost, ovládá minulost. Tak si tipněte, nebo možná víte, z jakého je to díla. Martine, víš? No jistě, 1984. O, výborně, George Orwell. Tak zní citát George Orwella a tak také vyznívá text Mariana Kechlibara na serveru Neviditelný pes, že Facebook zavedl cenzuru a maže v uvozovkách nenávistné komentáře skrz algoritmy, to už je většinou lidem známo, ale že algoritmy vyhodnotí jako nenávistnou i americkou deklaraci nezávislosti, to ještě nikdo netušil. Incident začal v texaském městě Liberty. Tamní list, pojmenovaný Vindikátor, v rámci osvěty nahrál útržky americké deklarace nezávislosti na své facebookové stránky. Leč
Ouha. V jednom z nich našli facebookové algoritmy něco závadného, příspěvek smazali a poslali listu zprávu, že se v textu nachází cosi proti standardům používání sítě Facebook. Jednalo se s největší pravděpodobností o výraz Indian Savages neboli indiánští divoši. Vidíte, kam až to dochází? Jak je to absurdní všechno, to je skutečně, ještě před pár lety by nás určitě něco takového vůbec nenapadlo. Nicméně pokračuji v článku. Poté, co list Vindicator, nebo tedy Vindicator, správně čteno anglicky, na chybu firmu Facebook upozornil, byl příspěvek obnoven a zástupci Facebooku se listu omluvili. Nicméně celý incident je velmi vypovídající. Deklarace nezávislosti je pro Američany téměř posvátná, takže se proti Facebooku zvedla vlna rozhořčení. Ale v jiných případech tomu tak zdaleka není. Kechlibar se tématu věnuje ve třech bodech. V prvním bodě praví, nedozvíte se, proč příslušný příspěvek zmizel. Toto je zdroj permanentní frustrace. Zmizet může téměř cokoliv podle nejasných pravidel. Součástí zvůle je právě to, že nikdo nikdy neví, kdy a kam sekyra dopadne a koho ušetří. Kechlibar tak ukazuje na problém, že ve skutečnosti nevíte, co je už proti standardům Facebooku a co ne. Jediné, co je podle něj bezpečné, jsou fotky roztomilých zvířátek. Teď je tady pod tím fotka velice roztomilé kočičky, ale kočička má tlapičky na pistoli, takže to je taková jako karikatura nebo takový sarkazmus. I tato fotka je podle Kechlibara na hraně, protože kotě drží zbraň, což je některým uživatelům proti srsti. V druhém bodě Kechlibar vysvětluje, proč jsou algoritmy tak nebezpečné. Dochází k zásadní ztrátě historického kontextu a de facto k přepisování historie kvůli současným politickým sentimentům, píše. A dodává historický kontext k době, kdy byla deklarace nezávislosti sepsána. Indiáni tenkrát nebyli jen pouhou atrakcí a menšinou uklizenou v rezervacích, nýbrž aktivními hráči v souboji Anglie a Francie a jejich válečné metody se rozhodně neřídily podle ještě neexistující Ženevské konvence. Autoři deklarace si těmito válkami prošli a tak není divu, že jejich názor na Indiány byl takový, jaký byl, píše Kechlibar. Facebookový algoritmus však postupuje nikoli podle historického kontextu, ale podle pocitů těch, kdo ho programují, tedy mladých lidí, povětšinou z amerických univerzit. Kechlibar varuje, že Facebook a Google jsou tak velké společnosti, že se dají označit už za monopoly nebo oligopoly. A pokud se rozhodnou mazat obsah, jedná se de facto o cenzuru. A dává příklady, jak by to mohlo probíhat. Klidně je možné, že někdy za 5 let dojdou v Apple k názoru, že iPhone nesmí být použit k přenosu závadných myšlenek a následný update operačního systému vám znemožní na klávesnici napsat nějaké problematické slovo. Dejme tomu, abychom se drželi českých poměrů, tak cikán. Nebo třeba společnost Microsoft přeruší každý Skypeový hovor, ve kterém to slovo padne. Píp, píp, porušili jste zásady užívání softwaru Skype, vaše volání bylo ukončeno. Varuje. A dodává, že některé odkazy a obrázky Facebook blokuje už teď i v privátních konverzacích. Kechlibar se obává toho, že pokud se dostanou technologické firmy pod nadvládu určité politické skupiny, bude to opravdový problém pro opozici. Už nyní je prý Silicon Valley, americký region, kde se koncentrují firmy z oboru IT, velmi nakloněn demokratům.
Za 2 roky je v USA další volební kampaň. Myslíte, že firmy jako Facebook a Twitter budou ještě opět ochotny poskytnout reklamní prostor Trumpovi, když jejich personál je vesměs považuje za stělesnění zla? Ptá se Kechlibar. Ve třetím bodě Kechlibar rozebírá automatizaci mazacího procesu. Zatímco lidé mají alespoň špetku zdravého rozumu, do rozhodování algoritmu, zvláště pak algoritmu, který je schopen se učit sám, téměř nikdo nevidí. Popisuje hypotetický algoritmus, který by prodával hrnce a zjistil by, že nejlepší zákazníci jsou lidé se začínající Alzheimerovou chorobou. To je z hlediska lidského samozřejmě neetické. Jako bič a na různé v uvozovkách lidské šmejdy, kteří se o podobnou aktivitu snaží v reálném světě, jsme jako společnost dost alergičtí. Jenže ten algoritmus, který dojde k podobnému závěru, vám to ani nemusí sdělit. Jeho prací je prodávat, tož vám pravidelně sděluje, kolik toho prodal a do vnitřní logiky už nevidíte, píše Kechlibar. Představa takového nemilosrdného stroje, který je naprogramován k tomu, aby vynucoval určitá politická stanoviska, je dost děsivá. Dlouho jsme si mysleli, že to je záležitost Číny. Velmi snadno se ale může stát, že kolektivně nakráčíme do téže pasti ve jménu v uvozovkách dobrých mravů. Jaký prostor nám pak zbyde pro disent, rozejdou-li se naše názory s tím, kdo mazacím systémům dává zadání? Bude snad zase existovat digitální samizdat, jehož obsah bude šířen různými kreativními postupy, aby se obešlo všudy přítomné oko robotického bratra? Zakončuje úvahu Kechlibar. K incidentu se na Twitteru vyjádřil také Mirek Topolánek. Co by asi Googly udělali světou generála Lee? Střílejte, až uvidíte bělmo jejich očí. A vyjde ještě román Henry Millera Pod střechami Paříže? A co Švejk? Platí ještě, že svoboda každého končí tam, kde začíná svoboda toho druhého? A co na to Jan Tleskač? Píše na této sociální síti. A to je konec tohoto článku. Tak já myslím, že to je vypovídající a volá nám tady posluchač. Nicméně, když tady je přestávka nebo máme nějakou prostě myšlenku, tak hovory nepřijímáme, protože by to bylo roztrhané. Takže já bych vyzval pana posluchače, pakliže chce, tak může nyní zavolat a můžeme se pobavit na téma, které si on určí. Takže to je taková věc. Co se týče pana Kechlebara, tak já s tím můžu jenom souhlasit, protože ty snahy o cenzuru tady jsou už dlouholeté a i Svobodné rádio mělo také zkušenosti s jednou nejmenovanou firmou, kdy jsme si chtěli u nich zaplatit reklamu na webu a bylo nám to neumožněno. Takže já vezmu telefon a hezký večer, slyšíme se, Svobodné rádio. Dobrý večer, Jaroslav ze Sokolova, zdravím. Já jsem naprosto, já se zeptám, když vám zavolám, tak se vždycky vypne rádio, tak teď vás hezky slyším. Tak hezký večer. Hezký večer. Zdravíme vás i pejska. Hezký večer obom. Paní Ristavíková, jsem vám chtěl k tomu ČT, jako něm nemám žádný iluze. Já jsem jen zaznamenal, že asi zpátky 14 dní v tom úseku proběhly ty filmové adaptace z 50. let Jan Hus a Jan Žižka. Ano. A ještě tam byl film s Bedchým Jeronýmus Pražský. Jinak dneska jsem nezaznamenal nic, ale když by to byl spravedlivý, tak vydali ty staré vydání těch filmů a ty byly docela zajímavý. Já jenom chci říct, pardon, že dneska teda tak je nějaký dokument na ČT, myslím, že to je na ČT2, ale jenom bych chtěl říct, jinak ticho po pěšině. Neviděl jsem nějaký rozbor, nebo že by se tomu ČT24 s těmi odborníky věnovala, i když samozřejmě si dovedu představit, že oni by to
patřičně překroutili, jo. Ale dneska teda je na ČT2 takový hraný dokument, tak aspoň nějakým takovým způsobem, ale není tady žádný takový prostě pořad, který by prostě zdůraznil význam Jana Husa, o co mu šlo a tak dále. Odbít to jedním filmem z roku 2015 mi přijde poněkud málo, nicméně aspoň tohle. A ještě předtím říkal pan posluchač, že tam byl ten film Jan Hus a Jan Žižka, tak alespoň něco, ale připadá mi to takové alibistické. Ale byste chtěl ještě něco dodat, pane posluchači? No, naprosto s váma souhlasím, jako to zmírnění prostě toho významu toho svátku je evidentní rok od roku. Ano. A já jsem chtěl svoji myšlenku, co se týče mistra Jana Husa, jako osobnosti, který si nesmírně vážím, tak ho analogují se Sokratem a s Ježíšem. Stejný mocenský moloch, jo, podobný principy v pozadí obětování života za pravdu, takže opravdu naše obrovská osobnost. Ano, ano. To je pravda, to, ale bohužel dneska to není populární jak pro mainstream, tak pro alternativu viz začátek pořadu. Jedni prostě se tváří, že to není důležité, druzí říkají, že to je sice důležité, ale že bychom se měli věnovat takzvaně levitaci a okultismu a podobně, takže si na to možná někdy vzpomenou, ale není to pro ně důležité. Je to škoda. Určitě, je tam o tu morální hodnotu vlastně, že o toho činu a té pravdy. To souhlasím. Jinak jsem se chtěl zeptat, co říkáte na tu cenzuru internetu? Já jsem zrušil všechny sociální sítě, takže to vlastně prakticky moc nesleduju. Ale abych vám řekl pravdu, tak možná i tady z těch důvodů té cenzury a té jakoby osobní nesvobody toho velkého bratra, který všechno sleduje, já se snažím minimalizovat tyhle sociální sítě a podobně. Jasně. Ale zase na druhou stranu, třeba pro nás to je jedna z mála platform, ne-li jediná, kde se přece jen lidé scházejí a kde je možno o těch věcech dát vědět a udělat to trošku reklamu. A třeba dřív, dneska opravdu je to daleko horší, ale dřív jsem z Facebooku často čerpala velmi zajímavé články, protože člověk samozřejmě nemůže obsáhnout všechno, co kde vyjde a všechny weby. Ale poslední dobou se tam neustále, podle mě už to taky nějak algoritmizujou, protože se tam opakují stejné věci pořád dokola, často ani ne ty nejdůležitější. Takže tam ty zásahy jsou méně vidět, jsou méně nápadné, ale dějí se také. Čili souhlasím s vámi, já osobně bych na Facebook vůbec nešla, kdyby tady nebyla ta nutnost se s lidmi spojovat všemi možnými způsoby. Já vám rozumím, souhlasím. Vlastně já to slyším tak, že sebírám zdroje, z kterých čerpám. Ať to jsou alternativní zdroje, jako Svobodné rádio, Infovojna. Někdy se poslechnu z důvodu prostě, abych věděl, jak to vidí ta druhá strana, i ty oficiální média, které někdy nemůžu vystát. Ale myslím si, že rozum a intuice mi pomáhá k tomu, abych si udělal nějaký svůj názor a ten Facebook prostě ožalím. Jasně. Samozřejmě to tomu rozumím. Jinak paní Richtofuková, jinak klobouk dolů letem světem internetem, těm informacím, moc se mi to líbí. Hlavně takový ty genderové věci a podobně, to je šívaný, co se na tom světě děje dneska. Moc krát děkuju, jsem ráda, že ta práce má nějaký smysl a samozřejmě budeme pokračovat, jedeme pořád dál. Byla bych mnohem raději, kdybych mohla přinášet více pozitivních zpráv, hezkých zpráv, veselých zpráv, ale je to tak, jak to je, takže zkrátka dobře, musíme se s tím srovnat a musíme hlavně... Někdy si kladu otázku, jaký je opravdu ten jmenovatel té dekadence, která se děje, která prostě neguje ty hodnoty. A tím nechci zdržovat, to bych ten pořad zbytečně komplikoval. Ale víte to, co, že to, ty aspekty, když se spojí dohromady, to má opravdu nějakou
až na lidskou prostě hodnotu, ale i to, co myslím. Ano, souhlasím. To jde skutečně ze těch... Já teď asi pan posluchač nám vypadl. Ještě jednou, jestli byste mohl zopakovat. No, že to, že ty aspekty jsou někdy tak prostě až tak proti rozumu, i proti tědí, že člověk nechápe, jak se to vůbec může dít. Takový ty 24. pohlaví a že si děti ve 12 letech budou moct zvolit, jestli jsou holka nebo kluk a podobně. No, mně to přijde taky jako zbytečnost a nevím, jediný důvod, proč bychom tady měli řešit nějaké problémy 4% menšiny a aby jsme to měli každý den na talíři, to s prominutím... To má naprosto jasný záměr všechno. To je proto, aby lidé byli vykořeněni, absolutně. Protože když ten člověk je malý a ani nemá jistotu v tom, jestli je muž nebo žena, nebo tedy holčička nebo chlapeček, tak takový člověk je potom nejistý. Slyšíme se? No, nějak nám to tady padá. Já dám, já ještě povím poslední věc, dám pak prostor dalším. Já jsem zase takový to neomarxistický protěžování menšin za každou cenu, že to je prostě úchylný. Ano, samozřejmě, ale zase záměrný. Dám je zase ten záměr lidi proti sobě, no. Dobře, děkujeme moc za váš... Já taky děkuju, mějte se hezky. A naschledanou. A budu poslouchat dál. Naschle. Tak, já tady... Jinak já bych chtěl, ještě bych to trošku vyvážil, protože včera tady byl pan Skála, takže říká, že, že ten neomarxismus de facto, že to je taková nálepka, že tohle s marxismem nic moc nemá společného, že to je prostě taková šílenost. Takže je to také jeho pohled, no každopádně je to dekadence. A nám se to teda nelíbí. Takhle, oni potřebují nějakou novou ideologii. Ten její obsah té ideologie de facto už je dán. Je to, jak říkal pan posluchač, dekadence, zhůvěřilosti nejhoršího zrna. A potřebují tomu podle mého názoru dát název. No tak si vybrali Karla Marxe. Jasně, jasně. Hezký večer, prosím, stumte si rádio. No, buď zdrav, Martine. A, Pavle, ahoj. Tady je Pavel Matějka, volám z čísla svýho studia. Ano. Takže jsem tě možná zmátnul, nebo vás, kdo tam všichni jste. No to si nás zmátl teda, povídej. No, teď to byla taktika. Tady Putin, viď? Jasně, jasně. Ono je to všechno... Přesně jak říkala Ivetka, jo, tady je o to vykořenit tu mládež, nám už se to nepovede, nebo nám z naší hlas se to nepovede, tak nás aspoň budou blokovat na internetech, na Facebooku, na těchto sítích, ale podívejte se, já se bojím toho, že doopravdy, no, jak to říct, bavíme se o důsledcích a taková ta, jako Jan Hus a všichni, podívejte se dneska, já jsem, nevím, kdo to viděl na Facebook, kdo vyvěsil vlajky, tak zatím je to asi 80% respondentů, kteří mi tam klokli na ano, že vyvěsili, a 20% mi píše, já nevím, z důvodu, že nemají kam jí umístit a takovéto věci. Ale takové to podvědomí prostě národnosti. Rozumím tomu, že každý vlastenectví by měl mít především v srdíčku a v hlavě a na to, jestli to dá najevo nějak budiš. Ale já to beru jako trošku takovýho toho strachu, než ukázat svůj názor. A vidíme to i na těch demonstracích, vidíme to na různých akcích, když je potřeba někoho podpořit, tak prostě, nebo i ty volby, podívejte se na volby, tam by vůbec nemělo jít o strach a lidi nevím proč, z jakého důvodu prostě dávají šanc právě TOP 09 a takovýmto malým stranám, které pak díky té neúčasti těch voličů právě tímto bodují.
a přebírají vlastně hlasy těm, kteří by něco měli nebo uměli a měli naší podporu něco změnit. Tak jako mluvil Tomio Okamura, to bylo přesně, už se to děje. Já to vidím i kdo dává od vás, nebo od nás, abych byl konkrétní, příspěvky pod hlavičkou Svobodného rádia a podívám se na ten profil jakoby z cizího, když si vypnu tam na každém profilu, můžete si dát, abyste se podívali na svůj profil jako někdo cizí. Tak se podívám a co je označené Svobodným rádiem, tak je neviditelný. Takže, já bych to řekl takhle, ono to vidět je, ale je to samozřejmě záměrně dole, aby si toho moc lidi nevšimli, ale co si budeme povídat, samozřejmě ta blokace ze strany Facebooku, kdo třeba nás poslouchal na Facebooku a vzpomněl si před rokem, kolik jsme měli online posluchačů, když běžel Dynamit, tak a teďka to srovná, tak to je prostě bída. Já jenom, aby jsme tady nenadávali na mainstream, ku podivu na i dnes vyšel článek Svátek Jana Husa v roce 1939 vyburcoval statisíce Čechů k masovým protestům. Vzpomínkové akce skonu Jana Husa na Kusnické hranici se první rok po obsazení země změnily v masové manifestace odporu českého národa vůči okupantům. V pátek od smrti Jana Husa uplyne 603 let. Zaslouží si však vzpomenout i bolestné období našich moderních dějin před 80 lety. No a v článku je například, že prostě ten národ se vyburcoval a byly velké tenkrát zrocení a různé velké oslavy. Takže skutečně, když Čechům teklo do bod, tak byli schopní se nějakým způsobem aktivizovat, aspoň teda na to výročí. Bohužel dneska jsme v podobné situaci, zákeřnější je to v tom, že to není třeba tak vidět. Ale ty důsledky budou ještě horší. Teď to už to samozřejmě. Ono stačilo se dneska podívat jenom na internet, prolistoval jsem si a jsem zděšen, jak Islámská demokratická strana tady začíná bujet, jo, kolik mají příznivců už na Facebooku, jo, že už mají internetové stránky oficiální, samozřejmě všechno pošlu i na sdílím, protože to, co se začíná dít, je úplně strašný. A ještě lavičce napsáno, jsme strana pro všechny Čechy, nejsme, budeme muslimská strana pro muslimy, ale strana politického středu, která se inspiruje islámskými hodnotami. Mm-hmm. A je to Islámská demokratická strana Čech, Moravy a Slezska. No úplně otřesný, jo. Úplně otřesný a běhá mi mráz po zádech, když něco takového čtu a vůbec. Nás budou Facebook a všichni nás budou blokovat a zastrašovat, jaký jsme nacionalisti, fašisti a nevím co všechno. A dopravdy fašismus tady nechávají skvétat a ještě ho polévají, aby bujel čím dál víc. Nic, hlejte, je to hezké vás poslouchat, já to vypnu, ať mi to nežere penízky a jdu poslouchat zase vás. Zdravím jasně všechny posluchače, přeju si, aby nás bylo čím dál víc a držte se, ať musíme si potvorat jeden výborně za všechny. Mějte se hezky a hezký den. Děkuju, hezký večer. Já k tomu, co říkal Pavel, dvě věci. Tak za prvé, to je začátek. Cenzura je jenom začátek, pak se za to začne zavírat. Minimálně pro výstrahu, aby lidé nemohli hovořit, tak pár lidí podle mého názoru zavřou. Nejdřív třeba bude pokuta, bude zrušení činnosti, ale ano, určitě. Domnívám se, pokud si něco neuděláme, to tímto směrem půjde. A za druhé, tam, jak Pavel hovořil o těch vlaječkách, já nevím, co to bylo za akci, to jsem nějak propásla, ale vzpomněla jsem si na hokej. My jsme vždycky říkali tak pohrdlivě, že národ se sjednotí jenom u hokeje, ale ono je to možná velice důležité.
Protože pro nás vlastně ten hokej vždycky byl určitým symbolem jednak toho odporu a jednak toho, jak jsme jako národ byli v tomto sportu šikovní, skutečně neobvykle šikovní, byli jsme jedni. Naše mužstvo bylo vždycky národní mužstvo, jedno z nejlepších na světě, a to jak za socialismu, tak jsme to mnohokrát dokázali i potom po revoluci. Tak mě tady u toho napadlo, vy víte, přátelé, že já jsem takový konspirátor občas. Říká se, a já tomu věřím, že ten sport dneska nejen, že je to biznis, ale také, že je dopředu rozhodnuto o tom, kdo co vyhraje nebo prohraje. A mě by do toho neúspěchy českého hokeje docela dobře zapadaly. Protože prostě ten hokej, je to třeba na chvíli a může to vypadat nevýznamně, ale v tu chvíli ty vlaječky se vytáhnou a ti lidé drží spolu a oni nechtějí, abychom drželi spolu. Oni nechtějí, abychom drželi spolu vůbec v ničem. Takže bych se nedivila, kdyby to zkrátka bylo tak, že ten hokej se zkrátka plánovaně vlastně dává na ústup, protože to z hlediska sportu nemělo období, prostě taková desetiletí se držet na špičce, maličká zemička, a poráželi jsme to a kosili jsme to, když byl trochu štěstí, jedna radost. To, a jako ráda, víš, tak jako... Jasně, bylo to takové vzepětí. A dneska teda, kdy takzvaně máme tu svobodu, máme údajně všechno, někteří mají všechno a velká část nemá nic, a když teda potom si něco pořídí, tak na to musí dlouho šetřit a my vůbec mohli nějak jako slušně žít, viz bydlení a další věci. Já si myslím také, a my jsme to tady už spolu probírali. Tenkrát ve 90. letech se psalo, jak se u nás, jak jsme se připojili ještě Československá republika, Československo k internetu. Jak je to super a jak nás prostě, jak budeme světoví. No a podívejme se, trvalo nějaký, že to bylo rok, já nevím, 92 zhruba. Teď nikdo mě bude kamenovat, no tak si to možná zjistěte, ale v tom období to zhruba bylo. No a co se nestalo, 3-4 roky trvalo to, než se to vůbec dostalo do nějaké sféry, to znamená, že jste si mohli ten internet pořídit domů za velké peníze, vím, že to tenkrát bylo dokonce 1500 korun, s tím, ano, že jste... 1500. 1500 korun to bylo, s tím, že jste samozřejmě se mohli připojit přes pomalou telefonní linku a platili jste jako mourovatí, to znamená 50 korun za hodinu, mimo špičku to bylo těch 30 korun, no a... Strašně dlouho trvalo, než prostě vznikaly různé alternativní technologie, první kabeloví operátoři, první Wi-Fi, a ono to bylo podle mého názoru děláno záměrně. Jednak samozřejmě tady byl ve hře velký SPT Telekom, takže ty z toho chtěli rýžovat, takže nebyl žádný ten neomezený tarif, to znamená to anglicky flat připojení, a samozřejmě v té době bylo řada těch různých, ještě bych řekl, buditelů, lidí, kteří byli schopní, novinářů, a byla tu snaha, myslím si, že to byl záměr, prostě ten internet co nejdéle pozdržet, protože ono je to nebezpečné, když se ti chytří lidé dostanou potom k informacím z celého světa, že jo? A najednou by si dávali věci dohromady, najednou by se třeba také zjistilo, že ta naše vláda a strana a kult Václava Havla, že to byla prostě jedna velká lež. No a ty lidi by se začali dávat více dohromady, ale co by se překazilo, jak říká pan Soukup. No a tak se z internetu udělalo takové nedostupné zboží, které vlastně bylo jenom pro tu partu vyvolených. Pak časem díky různým tlakům a aby jsme nevypadali jak s prominutím 1000 let za opicema, když jsme byli jenom 100 let za opicema, tak se časem to povolovalo a vznikaly různé ty party nadšenců, kteří vlastně přivedli konektivitu do různých vesnic.
To je ta CZ Free komunita a tak dále. No ale to už bylo v době, kdy už vlastně de facto naše společnost byla zmasírována. Takový buditelé jako Karel Kryl už mezi námi nejsou, takže teďka vlastně oni dosáhli toho, z čeho potřebovali. To znamená, že společnost už je debilizovaná, no a na tom internetu už je prostě skupina lidí, která většinou nechce se nic dozvědět, nebo jim je všechno jedno, aby si tam maximálně pro nějakou tu zábavu a tyhle ty věci. Takže to je asi tak... To je jedna věc. A druhá věc, Martine, ono dneska už o Václavovi Havlovi se ví lecos, ale už je to daleko. Jo? Oni prostě tím odstínili tu dobu, kdy ještě by to tnulo do živého a skutečně to mohlo něco způsobit. Když je to kolik, skoro 30 let zpátky a ten člověk už je pár let po smrti, tak prostě už to nemá ty informace, ten dopad. Je to minulost, je to pryč. No. Bohužel je tomu tak a já si myslím, že to byl záměr, že to byl ten vyšší záměr, krom toho, že se na tom chtělo vydělat, krom toho, že se měli takzvaně, to znamená dojet ty technologie staré, které tady jsou a na kterých se prostě rýžovalo. Takže to byl ten celý záměr, proč se to vlastně technologicky zbržďovalo. Dneska už se to povolilo, nicméně dneska už jim je to vlastně de facto jedno, protože už je na tom ta zdebilizovaná komunita těch mladých uživatelů, kteří prostě to ne, který to nezajímá nějaká politika, co se děje a už jenom tam řeší blbosti. Ale ono naštěstí nejsou lidé stejní. Ono, buďme zase trošku optimisti, samozřejmě souhlas s tebou, máš v mnohém pravdu, ale je určitě řada lidí i mladých, kteří mají zdravý rozum, kteří vyrostli v rodinách, které jim dali dobrý základ. No a právě ty věci, jako je výročí mistra Jana Husa, nebo jsou úspěchy českého národa v jakékoliv oblasti, tak tak mohou ty lidi probudit. Jo? Já si osobně myslím, to je prostě v nás. To je všechno nějakým způsobem v nás. Co si budeme povídat, my jsme zkrátka a dobře nebezpečný národ, protože když si to tak vezmeš, tak my jsme stáli, my jsme byli neskutečně, ještě jiné slovo by se tam hodilo, pokrokoví v tom 15. století. Tehdy, když ti lidé obyčejní žili v takové podobě a prostě ty lidi se zvedli, ti lidi prokoukli tu církev a prokoukli tu vrchnost a nechtěli to a říkali si bratře a sestro a prostě dali se dohromady. Vždyť to byl de facto první socialismus, ale teď mám na mysli, ten socialismus je u nás zprofanovaný, protože prostě byl různým způsobem deformován. Ale prostě první společenství, kdy ti lidé dali dohromady, co měli, no a díky tomu prostě nějakou dobu vyhrávali a přežívali, jo, čili to bylo na tehdejší dobu, kdy vzdělanost mezi prostým lidem byla veškerá žádná, tak umíš si představit, jak my jsme vlastně byli vepředu, jako Češi. Ano, to máš pravdu, byl to velký spojovací faktor v tom. Oni to vědí. Ano. Byl v tom velký spojovací faktor v tom, že většina obyvatel prostě teď to řeknu ošklivě, byla takzvaná chudina. To znamená, že ti lidé dřeli bídu, dneska dřou také, ale přece jenom jako už ta životní úroveň proti tomu 15. století, říkám bohu dík, tak je vyšší. Takže ti lidé si řeknou, no tak mám kde hlavu složit, mám prostě na nějaký ten nákup, no a je to sice teda blbý, no ale musím teda nějak to promlčet, abych teda všechno splatil a takové věci. Je samozřejmě jasné, že jsme si zase až tak moc nepomohli, jo, to je jasné, ale bohužel dneska teda spoustě lidí chybí nějaký ten spojovací prvek, že prostě si řeknu, to řešit nebudu, nebo až budou ty volby, jo.
Určitě, ale já věřím takhle. Někdy tomu nevěřím a někdy zase tomu věřím a dneska mám tendenci tomu velmi věřit, že ten náš národ se pořád ještě probudit může a proto jsme tady my, proto jste tady vy, vážení a milí posluchači. Důležité je stále pokračovat v rozšiřování informací a v dalších jiných formách jakýchkoliv. Žádná vaše aktivita není dost malá. Všechny jsou důležité a to je prostě náš úkol. My se nesmíme dát zastrašit a musíme držet spolu a jít do toho a do telefonu. Tak, vezmem telefon a já se těším. Kdo pak nám volá Svobodné rádio, slyšíme se? Dobrý večer. Honza z Police admituji. Dobrý večer. Hezký večer. Dobrý večer. Můžu mluvit? Povídejte. Mám takové tři věci. První věc, to se chci vrátit k meritu věcí, tím jste začali, což znamená povídání o tom mistrovi Janu Husovi. Takhle, měl jsem, takhle, vnukovi jsem dal otázku. Prosím tě, můžeš mě říct něco o Žižkovi a víte, co jeho byla odpověď? Neměl oko. To bylo všechno, co věděl o tom. Prostě nějaká bitva u Sudoměře, nebo kdy zemřel, na co zemřel, to prostě vůbec nic. To všechno nás učili. Já jsem 46. ročník, takže pamatuju ještě to studium za dotáče, který opravdu na úrovni. Já se chci jenom zmínit, že chci poděkovat, když tam teďka zrovna není, je učitelce Kenny, nebo to je hrozný jméno. Ano, paní Kenninganová. No, já neumím to vyslovit, omlouvám se. Ale prostě to je ženská, která teď to pálí, nebo to bude takový typ učitele, který učil mě ještě, rozumíte mě? A ano, který rozumím. Něco naučil. Který něco naučil, jo. Ale v dnešní době mě to připadá, že v těch školách prostě o ty historii, že jich zamlčujou, nebo nevím proč tam teda ty dějiny správně, ty správné dějiny, třeba i o husitství, jsou nějaký utlumený, nebo mi se o tom nevědělo. Když jsem mu řekl, kdo byl Prokop Holý, vnukovi, tak taky nevěděl vůbec, o co jde. Jo? Jasně. Slyšíme se, jo? Ano, slyšíme se. Ono, já vám řeknu jednu věc. Ono je to samozřejmě také, je dobré, když samozřejmě lidé znají ty data, která bitva se kdy udála, ale když to neznají, měli by aspoň vědět, co to bylo za lidi. A co chtěli. A to je ten problém. To je tu tam prostě ta výuka té historie, nebo toho našeho vlastenectví. Já si myslím, že právě mistr Jan Hus je takový prapor tohohle vlastenectví, nebo aspoň také nám to říkali nám ve škole, že jo, a to všechno vymizelo, nebo se to utajuje, nebo se to nechce říct, no, vy jste to nakonec naznačili. A já si myslím, že to vám dám za pravdu, jo. Potom jsem chtěl odbočit, nebo pak se tomu ještě vraťte. Druhá věc, poslouchal jsem včera toho Josefa Skálu a vůbec jsem nemůžu pochopit, kam teda ta strana směřuje, nebo co to je za paskvil doslova, že se dali s oligarchou dokupy. Prostě já nemůžu pochopit ani sociální demokracii, ani ty komunisti, proč teda se dali dokupy s oligarchou. To, jestli mě to dokážete, vysvětlím, to snad nejde, ale... Takhle, já vám to vysvětlím jednoduše, jestli můžu. Ono to je naprosto jednoduché. Oni chtějí se dostat ke korýtkům. Možná, že někteří si myslí, že toho Babiše nějak ukecají, aby udělal nějaké ty změny k lepšímu, ale většinou to jde jenom skutečně o to, že se chtějí povozit. Protože komunistická strana, představte si, bude podporovat vládu a bude mít nějaké ty pašalíky a takové ty věci. No to je dost ubohý, teda to jako... To považuji za ubohost už teda. U té sociální demokracie tam bych to ještě pochopil a to teda se mě zdá úplně přitažený. Bohužel, no. To se mě nepasuje nijak dokupy, no. Něco, ono je to vlastně logické, protože KSČM byla v parlamentu vlastně od počátku nové éry naší osvobozené v úvozovkách. A no. Oni sice něco deklarovali, ale ve své podstatě nevzpomínám si, že by někdy udělali něco, co by
mohlo zvrátit určitou situaci nebo prostě napomoct tomu, aby se šlo lepším směrem. Takže oni celou tu dobu sice byli proti, ale jak já je vidím, já neříkám, že to vidím úplně správně, ale de facto se vezli. A teď najednou dostali možnost tímto způsobem být zase důležitý. Tak zvolili tuto cestu. Je to hrozná škoda, protože ta strana se mohla úplně obrodit, ta se mohla zvednout, kdyby se chovala teď jinak. Ale ukázalo se, o co nakonec těm lidem jde a co je pro ně přednější. A to jsou, u někoho jsou to přímo tedy korítka a u někoho třeba jenom prostě příjem, který měl. Pašalíky bych to nazval, no. A prostě zaprodá národ, jo? To je všechno. To je prostě to národovství někde zmizelo úplně i v té straně právě, to mě na tom mate, no, protože to by mělo být, mělo by takový, já nevím, půjď jsem říkal předvoj, já nevím, co všechny ty krásné slova, ty jsou všechny smazané nebo vygumované tělatím, jo? A ještě jsem chtěl říct jednu věc, poslal jsem svoji vnučku s jednou známou na dovolenou. Chtěl to, aby to slyšeli i ostatní posluchači. Ať si na to dají pozor. Ta moje známá měla propadlej pas o 4 dny a oni poslali zpátky z letiště. Protože sice měla platný do konce roku, ale protože odjízdu sem prostě půl roku neměla 6 měsíců, 4 dny chyběly na to. Ne, že by, že by ho měla propadlej, ale příjezd ho musí mít půl roku dopředu, takže platnej. Já to vůbec nerozumím, kdo to vymyslel, jestli to naši poslanci, nebo jestli to udělal celní správa, takový nesmysl, protože když máte napsané v pasu platnost, tak by to řeci mělo platit do toho třeba do konce roku, a ne, že 4. července to přestane platit a tím, že už jedete na zájezd, tak se sice vrátíte, ale o 4 dny díl, než máte platnost pasu. To vůbec nechápu, do toho tady vymýšlí takovéhle hovadiny. Prostě to je trapný úplně. Já vám řekl, to je prostě záměr, protože lidi na chudý lid má být bič, takže se vymýšlejí nařízení samozřejmě taky řidičům, aby měli de facto strach už potom vyjet, protože se dělají různé ty pokuty za všechno možné. Já neříkám, že spousta lidí řídí jako prasata s prominutím, ale přijde mi to taky, že je to takzvaně jenom, hlavně teda pan Ťok dělal takové ty věci, že jo, ten v tom byl slavný poměrně. No, takhle, no, prostě člověk žasný, kdo vymýšlí takovýhle, prostě, tak ať napíšou do pasu, plas má sice platnost do konce roku, ale v polovině roku vám končí, nebo půl roku předtím vám končí, jeho platnost končí. Aby to každý věděl, já si myslím, že to ani spousta lidí neví, že jo, prostě, že se nám dostane překvapená, a řekne si, že to snad není normální, ono to teda normální není, že jo. Pokud ta platnost tam je napsaná, oni si učí nějakou vyhláškou, to změnějí, ale v pasu to máte pořád napsaný, tu platnost. Prostě to jsou šoky, to prostě z toho zůstává rozum stát, že jo, tady se prostě vymýšlí něco, aby se to ten lidem ten život co nejvíc nepříjemnil, nebo mě tak připadá. Dobrý, já mám všechno teda, jenom jsem si chtěl tohoto ulevit, protože jsem fakt byl naštvaný, když se to stane, že jo. To se může dát totiž každému, a my jsou neoblomný potom, že jo, to je jasný. Oni mají nařízení, tečka, a dál přes to vlak nejede, že jo. Dobře, já už to děkuju moc, mějte se hezky, naschle. Děkuji moc, krásně. Tak, super. Ano, pan posluchač to nakonec dotýkal přesně a trefně, když řekl, že jde o to, co nejvíc lidem znepříjemnit život. Zákony jsou záměrně připravovány tak, aby byly co nejméně srozumitelné, aby jich bylo co nejvíc. Všude jsou samá nařízení, takže se v tom nikdo nevyzná. A na chudý lid, jak jsi řekl ty správně, Martine, musí být přísnost. Bohužel. Tak máme si písničku. Já si myslím, že bychom si mohli dát tak 2 písničky a dáme si také nějakou cizí písničku si dáme. Dáme si ale teda nejdřív skupinu Ortel a já jsem teda rád, že nás posloucháte a
Myslím si, že ten podnět toho pána byl zajímavý. Takže děkujeme moc. Tak to byla formace Dune, Keep the Secret. A já tady opět vás všechny zdravím. Posloucháte pořad Dynamit s Martinem Dukátem a Ivetou Richtaříkovou na Svobodném rádiu. Tak Iveto. Hezký večer, vážení přátelé, můžete volat, jak již dobře víte, takže žhavte telefony a dokud se tak nestane, tak já tady mám jednu pozitivní zprávu ze serveru Středoevropan, která vyšla dnes s titulkem Salvini chce, aby v Itálii už nepřistála jediná loď s migranty. Dohodl se s Libijci. Matteo Salvini na tiskové konferenci oznámil, že chce zcela zastavit příchod migrantů do Itálie po moři. Cílem je, aby už nikdo nedorazil na italské pobřeží lodí, řekl Salvini v narážce na nelegální migranty na společné schůzce se svým hostem Ahmedem Majtekem, současným libijským viceprezidentem. Poté, co jsme naši pozici zveřejnili, se v posledních hodinách v libijských vodách neobjevila ani jedna loď těchto takzvaných humanitárních organizací, pokračoval Salvini. K tomu pak přidal příspěvek na Facebooku, že chce pomáhat a dát více pozornosti skutečným uprchlíkům v zemi. Zároveň chce urychlit deportace ilegálů. Během volební kampaně slíbil, že jich ze země vyžene 500 000. No a my doufáme, že je nebude hnát k nám a jinak se domnívám, že to je velmi dobrá zpráva. Co na to říkáš, Martine? No, je to dobrá zpráva, škoda, že se to nezačalo dít v roce 2015 na evropské úrovni celkově, na evropské úrovni celkově, protože budou s tím mít problém, ale já si myslím, že když se chce, tak je můžeme dostat zase zpátky do jejich domoviny. Je to jenom o té vůli. První krok je zastavit příliv. První krok je zastavit příliv a potom zkrátka dobře postupně to dát pryč. No, uvidíme, jak to všechno dopadne. Já osobně jsem taková trošku nevěřivá vůči těmto pozitivním zprávám, protože se vždycky obávám toho, že nějakým způsobem to zas bude překaženo. Nicméně super, vem telefon. Ano, vezmu telefon, tak slyšíme se, pořad Dynamit, Svobodné rádio, slyšíme se? Ano, dobrý večer, zdravím vás, Martine, a zdravím i Sonju, i Ivetu. Ano. A tady je Ivana Kamín-Hemová. A já vás samozřejmě poslouchám a všimla jsem si, že mě předchozí posluchač zmiňoval. Výborně, tak doufám, že vás to potěšilo. Samozřejmě, že mě to potěšilo, chtěla jsem říct, že mě tam zapal kůzlo, takže příští pátek budu v rádiu. Ano. Budeme si tady intuzi a dalších věcech k tomu, o čem jste mluvila, jen jsem jenom chtěla říct, víte, já sice dějepis jakoby nemůžu učit, protože nejsem dostatečně vzdělaná na to, abych učila dějepis. A myslím si, že prostě ten dějepis se dá nadspat do jakýhokoliv předmětu v rámci mezipředmětových vztahů, jo? Ať budete učit angličtinu, prostě výročí jsou všude vždycky, máte nějaký volno, je nějaký svaz. Není problém tam prostě ten dějepis dát. A co se týká té výuky dějepisu, víte, já si myslím, že není úplně důležitý jako znát přesně data. Ano. Ale je třeba vědět, v jakém období, kdo vládl, co se dělo, jaká byla situace, prostě umět to zasadit na toho období. Já to nejčastěji s klukama dělám, když učím, já nevím, třeba pustíme si film Charles Dickense. Kdo to byl, kdy žil, jaký to bylo období, co se dělo, jaký je to styl. Jo, vždycky se to dá nějakým bytovým způsobem do toho dějepisu dostat. Mm-hmm. Problém je, obávám se, a myslím, že právě i v tom je to snižování nároků a podobně, že typnu si, že dejme tomu jsme my
i s Tibetkou ve stejné době dělali maturitu plus minus něco. A když jsme dělali maturitu z češtiny, tak to nebylo, že umíme 20 děl. To bylo o tom, že máme 25 témat typu romantismus v Čechách, romantismus ve světě. Jo? A my jsme k tomu museli umět povídat, co se dělo ve světě, kdo byl, kdo tvořil, kdo psal, co se odráželo v těch dílech a pak jedno stěžejní dílo rozebrat. Což dneska už není, dneska je to prostě vytržení z kontextu. A upřímně řečeno, asi málo koho z nás ve velkém děje to v těch suchých datech. Jo? Ale když je to takhle jako povídání, jako pohádka o tom, jak to bylo v jedné zemi, tak si myslím, že se tam to dá docela dost zvládnout v těch dějinách našich, ale i celosvětových samozřejmě. To je jedna věc. A druhá věc, který jsem chtěla mluvit, a to je, když jste zmiňovali neomarxismus a Pascal a podobně. Víte, já si myslím, že Pascal měl naprosto pravdu, protože neomarxismus bylo třeba jenom pojmenovat nějakou ideologii, kterou upřímně řečeno většina lidí nemá ráda, že jo? Protože ten neomarxismus pro nás dnes znamená sluníčkaření, zvaní migrantů, gender ideologie a podobně. No a je třeba si vytvořit nějakýho nepřítele a úplně ideální je spojit komunisty s tohle ideologií, jo? I když já musím říct, že teď na mě tvrdě komunisti zklamali a samozřejmě vím, že kdyby tam byl pan Stál, tak to poničím jen. Ale chci říct, že to byla cílená víceméně diskriminace komunismu, protože se to spousta lidí začíná říkat, ale tady bylo líp, tady byly tyhle věci správně a podobně, jo? Pokud se budeme bavit o tom, jaká tady byla společnost a že ta společnost nebyla bohatá, upřímně, ta společnost byla daleko bohatší než dnes, daleko šťastnější. A víte proč? Celosvětový výzkum o štěstí přeci řekli, že nejšťastnější společnost je v Bhútánu. A jediný úplně šťastnou společnost bylo, že tam existuje jeden semafor. A ten dělá problémy. Takže ho zrušili. A že ta společnost je šťastná díky tomu, že tam neexistují velký sociální rozdíly mezi těmi lidmi. Ty lidi si žijou spokojeně všichni po stolu. Jo? Jakmile začneme rozdělovat tu společnost majetkem, vzděláním, věkem a to všechno, co teď děje, tak prostě je to cesta ke zkáze a to je to přesně to, co se teď děje. Takže jenom toho, co jsem tam chtěla podotknout a budu vás dál poslouchat. Děkuju. Děkuju. Takže my vám děkujeme. Sice bylo poněkud horší spojení, ale zase o to, ty vaše názory a pohledy prostě byly o to fundovanější. Takže já si myslím, že posluchači to ocení. Je to pravda, paní učitelko, řeknu vám to takhle. My jsme měli takovou rodinnou známou, která za komunismu, protože to byla lékařka, nebo je to lékařka, tak prostě si žili docela dobře. Ona měla sice takovou poněkud prchlivější povahu, nicméně jak přišla revoluce, tak její manžel prostě začal podnikat a už okamžitě prostě se ta její povaha strašně otočila do té negativní sféry. Za těch komunistů oni si teda nějakým způsobem žili jako docela poměrně dobře, nebyly tam takový rozpory, ale je fakt, že spousta lidí ten převrat po roce 89, že to neunesla. Že prostě jejich povaha, jejich nastavení na to nebylo. Jo, takže já s váma naprosto souhlasím, jestli vám teda ještě do toho můžu skočit. Můžete. Víte, já si myslím, že ono tohle hlavně je vždycky a bude o lidech. A myslím si, že na místě nějakých labutích písní Magora Jirouse a podobně stupidní povinný čerby by to mělo být měčko jako tná moc,
jo, plus ten Orwell, plus ty 20 věci, to by měla být povinná čerba, jak to s člověkem zatočí. Protože jakoukoliv dobrou myšlenku dokážou přikroutit lidé. A já myslím, že i ta, která čte Pjakina, a já jsem jí za tomu vděčná, že prostě tohle to zprostředkovává lidem, tak já si myslím, že tam je to úplně evidentní. Jo? Že je to na lidech. Lidi, vy se starejte. Lidi, kontrolujte ty politiky. Kontrolujte, jak řekl Karel Kryl, že jo? Kontrolujte to, protože nemůžete se spolehnout na to, že si budete žít jako prasata v žitě a všichni něco udělají za vás. Vždycky je to na tom člověku, protože ten člověk je ten, který svými, řekla bych, nízkými cíly, já vím, že to zní jako kliše, ale nízkými cíly dokáže spotvořit jakoukoliv dobrou myšlenku. A je to, co si myslím. Tak s tím opravdu nezbývá než nic jiného, než souhlasit. Bohužel lidi si hodně věcí zkazí a můžeme se podívat taky na tu alternativu, tam je to také hodně vidět, protože furt nadávat na mainstream, to je hezké, ale je potřeba se podívat také do vlastních řad. No. Jako je to pravda, ale je to samozřejmě strašně těžké, protože víme, že tady je na lidstvo frontální útok prakticky od Úsvitu dějin. Prostě ti lidé jsou záměrně drženi v nevědomosti, záměrně jsou rozdělováni a zase ta lidská psychika je prostě ustrojená tak, že je vlastně programovatelná a ta výchova nás skutečně programuje, ať v dobrém nebo ve špatném. Takže naprosto souhlasím, ale v tomhle to tady nevyřešíme, ale osobně já v tomhle cítím takový určitý, jako ne přímo rozpor, ale chci říct, že je to opravdu nesmírně, nesmírně těžké. Podívejte se na to, jak u mě té mládeži byly vymyty mozky. A ty vládnoucí struktury mají v rukou všechny prostředky, veškerou moc, veškeré peníze. Jo, je to skutečně složité, v zásadě jako to pravda je, ale já si někdy říkám, no ale když ten lidský rozum nebo ta psychika je tak organizovaná, jak je, tak jak to, co můžete třeba dneska chtít po těch muslimech, kteří od malička vyrůstali v prostředí, kde žena nemá cenu ani dobytka, kde třeba ti, kteří jsou na tom úplně nejhůř, od malička, tam bylo hodně videí na Facebooku, jak ty děti se učí řezat hlavy plyšákům. To už je prostě znetvořená psychika určitým způsobem a směrem tvrdě jako ohnutá a vlastně vystavěná, nebo jak bych to řekla. A to, co v tom dětství se takhle nabere prostřednictvím navíc tak traumatické výchovy, tak toho se člověk zbavoval by těžko, i kdyby se toho zbavit chtěl. A tito lidé prostě věří tomu, co je v mládí naučili. A analogicky i ostatní lidé zase kdekoliv jinde. Jo, takže ono je to na lidech, jasně, musíme to nějak prorazit, aby se našel dostatečný počet lidí, kteří dokážou to vysvětlit ostatním a pak se s tím fenoménem nějak poprat, ale je to opravdu úkol teda nelehký. Já s váma naprosto souhlasím, Ivetko, děkuji, že jste se ozvala. A přesně tak, jak mluvíte o tom, že někdo je naprogramován, aby vraždil lidi, tak to je přece to, o čem jste před chvílí mluvila, to znamená gender ideologie, zbraní dětí, rozumíte, tahle přivýchová, tohle všechno, to přece s tím úplně souvisí. V mladém věku jim něco naočkujete a pak je strašně těžký to víc zpátky. Je to na dětech, je to na rodičích, je to na tom, aby opravdu ty rodiče kontrolovali, co se děje v té škole, kdo jim co říká, ale hlavně, aby se vychovali takový děti, který, a teďka
To je dvojsečný, proti mě je to dvojsečný. Nemusí se se vším souhlasit s tím učitelem, ale dokážou se kultivovaným způsobem ozvat a prostě je to strašně těžký to vyjádřit, jo? Protože většinou, bohužel, víte, jak se říká bohoslovení slabý duchem, jo? Takže bohužel, tyhle slabý duchem jsou většinou silným ramenou a mají pocit, že se dokážou prosazovat přeze všechno, ať je to sobě větší blbost. A těmhle lidem my především čelíme, protože ti rozumní rodiče, ty většinou ve škole nevidíme, ty nemají potřebu tam chodit, jo? Víte, co tím myslím? Rozumím. No. Dobře, tak moc krát děkuji. Mějte se moc hezky a těšíme se příští pátek na váš pořad. Mějte se hezky. Děkuji. Těšilo mě. Naschledanou. Naschle. Tak. To byla paní učitelka Cunninghamová. Tak. A já myslím, že to bylo to podstatné, co jsme tady tak řešili. My jsme tady neřešili žádné ty, jakby, že lidé jsou, já nevím, myši a takové ty věci, to určitě ne. Považujeme se za něco lepšího než nějaká myš. Takže dáme si další telefon, slyšíme se. Prosím, stlumte si rádio. Haló, haló. Ano, slyším vás. Tak povídejte. Dobrý den, tady Šárko z Polaví. Jsem učitelka, chtěla bych navázat na paní Šilku Cunninghamovou, ponec tam máte ten pořád o té mládeži, vyvnívání mozku a podobně. Takže já bych jenom chtěla k tomu říct pár věcí. Vždycky je to o lidech jakoby na obou stranách. Je mi 50 let, ve školství jsem 30 let. Domnívám se, že učitelé mé generace vždycky měli snahu naučit. Nikdy jsem nepoznala dějepisáře, který by to nějakým způsobem chtěl šidit nebo to chtěl nějak ošulet. Ale problém je v tom, že současná mládež nechce ani příliš nějaké informace získávat. A to nemusí být ani u toho dějepisu, ale je to třeba i u matematiky, u fyziky a tak dále. Souvisí to vlastně i s tím, že přijímací zkoušky na střední škole jsou o tom, že ty děti se někam dostanou. Třeba my jsme dělali přijímačky na střední škole, jsme se fakt snažili, aby jsme toho věděli co nejvíc, protože jsme se na ty školy chtěli dostat. A dneska to souvisí s tím taky, že právě ty děti se vždycky někam dostanou. A druhá věc, která ještě s vymývání mozku, jak tady říkáte, tak souvisí to pochopitelně i se školou a s ředitelem, který tam je, tohle stane s rodiči. Pokud ředitel bude solidní a bude chtít mít tyhle ty věci pod kontrolou, tak tam tyhle ty prostě vlivy nepustí. Pokud rodiče se zajímají o to, co se děti učí, a věřte mi, že to je velmi malé procento rodičů, tak kdyby zjistili, že tam jsou nějaké takové věci, s kterými nesouhlasí, mohou se ozvat a mohou tomu nějakým způsobem zamezet. Ale je to otázka společnosti, je to otázka rodičů, je to otázka výchovy. A pokud bych se teda měla vyjádřit těm kantorům, tak spíše mladí kantoři, kteří už jsou možná tak trošičku jakoby výplodem té novější doby, tak si možná mají nějaké takovéhle názory, ale z těch starších kantorů, které já jsem znala, kteří mě učili a které jsem poznala já jako svoje kolegy, tak z těch jsem nepoznala žádného, který by nějakým způsobem se snažil ty děti šidit nebo se snažil ty děti nenaučit. Ale jak jsem řekla, je to otázka toho, že vždycky tam musí být dva. Jeden, co chce naučit a ten další, co se chce naučit. A to je dneska velký problém. Mm-hmm. Děkujeme mnohokrát. Já si myslím tak, no, můžu říct jenom jednu věc. Já jsem zažil učitele, kteří samozřejmě byli dobří, snažili se prostě děti naučit. Pak tady byli takoví ti učitelé, kteří takzvaně vždycky pluli s tím režimem. To znamená, že za komunistů s komunistama, a jak přišel ten nový režim, tak samozřejmě razili politiku ODS a prostě tohodle a takových těch věcí. No a ale furt tam vlastně tam byla zajímavá situace, že ten, kdo byl takzvaně z těch žáků, to znamená slušnej, tak s tím si kolikrát, já nevím, vytřeli podlahu, ale v momentě, kdy byl v té třídě například, já nevím, cikán a dělal tam nějaké ty věci, tak jen to sice vadilo, ale když něco provedl,
tak se to neřešilo, tak se řeklo, no, bohu, jak to bylo, my jsme u toho nebyli a my to řešit nebudeme. To znamená, když máte ve škole takového učitele, jakým způsobem mu potom můžete věřit, nebo já nevím, když třeba se něco nemůžete naučit, nebo máte nějaký problém, tak když on vás akorát sráží, tak to je taky velice špatné, ale samozřejmě věřím, že spousta kantorů se snaží, vy jste toho důkazem, takže určitě na druhou stranu jsou zde děti, které prostě si myslí, že když tatínek je podnikatel, takže jsou mistři světa, že si můžou poroučet a tak dále. Ne, dneska to učitelé mají nesmírně těžké, protože se jim zase záměrně a uměle ano, to je pravda. Začala snižovat autorita tím, že si na ně může kde kdo pro kde co stěžovat, nesmí tomu žáku něco vytknout, tomu žákovi říct křivého slova a podobně. To je jedna stránka věci. Druhá stránka věci je ta, že dětem je od malička vtloukáno do hlavy ve všech možných pořadech. To oni přece nejsou jenom ve škole nebo doma, ale oni se pořád koukají na internet, na televizi a podobně. A tak se všude takové to, že vlastně nemusí člověk nic znát, že dneska si všechno ano. najde a proč vlastně si má zatěžovat kapacitu mozku, tu, že má využívat ke kreativitě a že nemusíme mít, kdo ví, jaké databanky ve své paměti a podobně. Takže ono zase je to tak ďábelsky promyšlené, že všechno souvisí se vším a my jsme také, jsme byli všichni normální, takže jsme byli rádi, když nám něco ve škole šlo a když jsme se nemuseli učit a často nás to otravovalo a podobně, ale přesně jsme chápali, že teda musíme mít nějakou úroveň znalostí, pokud chceme jít na nějakou školu a věnovat se určitému oboru a tomu jsme byli tedy ochotni něco obětovat, zkrátka se na to připravit, nikoho by ani nenapadlo, když to prostě neumí, tak aby se tam teda za každou cenu spál. No. Je docela zajímavé, že po 90. letech se všichni by měli být, srazila ta věc, že by všichni měli být vysokoškoláci, každý by měl být na vysoké škole, no a aby jsme byli takzvaně světoví, takže se razilo, že všichni by měli umět, já nevím, ne jeden cizí jazyk, ne tu angličtinu, ale aspoň dva nebo tři, aby ta škola prostě mohla ukázat. Podívejte se, naše děti mluví plynule třemi jazyky a nakonec výsledek byl takový, že nemluvili plynule žádným a měli dokonce, nebo mají problémy s češtinou, takže je to taková ta Potěmkinova vesnice. Podle mého názoru snížení úrovně vzdělávání bylo naplánováno už dopředu, protože to šlo tak strašně rychle dolů. Požadavky na vysokých školách, požadavky na středních školách, až to bylo neuvěřitelné. Já sama jsem začala studovat tehdy právnickou fakultu dálkově a byla jsem připravená na to, že tam mám tak 50 na 50, když jsem měla práci, rodinu a tak dále, jestli to zvládnu. A změnila organizace té výuky i organizace zkoušení. Takže my jsme třeba v semestru měli 5 lehkých zkoušek každý semestr, ale nebyly ty zkoušky příliš těžké, nebo byla těžká jenom jedna nebo dvě a potom jednou za rok a půl byly státnice a to už bylo jako hodně náročné. Nicméně vlastně ten rok a půl jsme se relativně, jsem měla prostě takový pocit, vezli, kdežto po staru v rámci toho semestru vždycky byly 4 těžké zkoušky a jedna třeba lehčí. A když jste neudělali nějakou zkoušku v tom semestru do nějakého data, tak prostě ten člověk nemohl jít dál. Čili to okamžitě, to se prostě stalo, byla revoluce v 89. mě na ty práva vzali a hned se změnil ten systém, jak jsem vám to teďko popsala jenom stručně. A ty práva, v podstatě já jsem asi do třetího ročníku měla skoro samý jedničky.
Až potom někdy to už bylo složitější a měla jsem ještě zase další náročnější práci, tak jsem začala dostávat sem tam dvojku a sem tam nějakou trojku. Tím chci říct, že prostě ta úroveň musela klesnout, protože já vím, kolik jsem tomu věnovala. A nebylo to zas tak strašný. No. To určitě, ale hodně závisí takový to, co na tom kantorovi, jo, protože i když takým způsobem jakoby ta úroveň může klesat, ale taky si ten kantor může snižovat sám. Jo. Já třeba učím 30 let stejně. Třeba chci po dětech prostě učím český jazyk a pořád po nich chci ten základ, co jsem po nich chtěla. A prostě pokud ho nebude umět, tak u mě to dítě neprojde. Ale je to základ, který má umět a prostě to musí být. Je to takhle, jinak to nejde. V rámci češtiny taky učím literární výchovu, kde tak, jak říkala paní Paringhamová, tam se prostě neustále prolíná ten dějepis, ta historie. Prostě není možný učit nějakého autora bez společenského pozadí. Takže promítá se třeba i v hudební výchově, kde prostě učím tyhle obecní věci z dějepisu. V tom dějepise se to učí taky, že to slyší z několika různých stran, jo, ale prostě ty děti nějak odmítají ty informace prostě vstřebávat. Je to problém, protože je to, tak i mě to štve, protože jako ta výchova k tomu vstanecí, není to jednoduchý u těch dětí to potřebovat, protože oni svým způsobem ještě jako nejsou schopni tak jakoby chápat. Já třeba, když jsem chodila do školy, tak to vidím teďkon taky, že nevnímala jsem to tak, jako to vnímám dneska. Ale je to, říkám, velmi složité a je to hodně zakopáno v rodinách, protože tam s těmi dětmi musí mluvit a tam se s nimi nemluví. Ano, ano, to je další věc. A teď mě ještě napadlo, když jste hovořila, že možná to může být i tím, že těch informací je tak strašně moc dneska, že vlastně ty děti si pak nic z toho nezapamatujou. Teď nemyslím ve škole, co jim říkáte, ale to není to jediné, že jo? Oni pořád prostě visejí na mobilu, pořád visejí na internetu, pořád se dívají na něco v televizi. A skutečně oproti tomu, jaké penzum informací nám procházelo hlavou, když jsme byli děti, a čemu jsou ty mozečky vystaveny dnes, tak to je tedy nebe a dudy. Já si, pokud si dobře vzpomínám, tak asi, a to bych teďko, to není to ani důležité, ale prostě ty informace, to množství se stále jako znásobuje. Myslím, že za jeden rok se asi ze 4násobí, jestli si to nepletu. Množství informací. A tomu jsme vystaveni všichni, ale ty děti to mají samozřejmě horší, protože my už něco umíme, něco zažité máme a na tom můžeme stavět. Ale prostě ty děti, na ty se to hrne, jako kdyby se na vás v moři prostě valila jedna vlna za druhou, jestli to také není. Ono samozřejmě tam bude jedno s druhým. Jo. Já jsem říkal, jsou tu ty paradoxy, že děti se nejdřív neučí pořádně věci, jsou různé nějaké ty kurzy a jak to tady říkala ta paní učitelka, jedna, když se budeme učit násobilku, když jsme táme furt na nějakých prostě nedůležitých věcech a podobně, no a pak se to všechno takzvaně shrne, aby se takzvaně splnil plán, no a nejlepší bylo, když se zjistilo, že prostě úroveň klesá, tak se dělaly různé takové ty zkoušky v páté třídě, které rozhodovaly o tom, jestli třeba to dítě má na to, aby se dostávalo, já nevím, na střední školu a tak dále. Jo, bylo to už takový, prostě najednou ten systém, prostě najde všechno, všichni říkají, jako máte práva, nemusíte se učit některé věci, zbytečnosti a tak dále. No a najednou systém zjistí, že něco špatně, tak zase přitáhne tu brzdu a zase to žene do extrému a ty děti tím, že jsou vlastně takzvaně jako je jim vtloukáno, že se nemusí nic učit, tak potom jsou v depresích a podobně. No, je to opravdu od zdi ke zdi. A co mě docela zarazilo, ještě si můžu, že se dokonce razil takový nový předmět, že by se na základních školách měl být předmět programování, což mi teda přijde jako s prominutím jako blbost, jestliže... Je strašně těžký. Já jsem to měla na střední škole a plácala jsem se v tom úplně příšerně. No. Na základní školu. Kdo to vymyslel? Já si myslím, že
když to byl rok před rokem 89, tady byly různé ty kroužky s Vazarmu, kde skutečně děti, které na to měly, tak tam docházely, ale já nevím, stavit to jako normu, tak jako mi to přijde nesmyslný. To radši, ať se ty děti naučí pořádně číst a psát a dějepis a tyhle ty základní věci, než si tady takzvaně hrát na programátory a tak dále. Určitě. Tak dobře. Děkuju moc. Děkuju. Mějte se na skvěl. Za bezva příspěvek. Tak já zkusím zvednout ještě telefon. Slyšíme se? Halo, halo. Ano, slyšíme se. Ještě jednou, Pavel. Ano, Pavle, prosím tě, povídej. Ona, tekon, je to krásně, jste to pojmenovávali a krásně jste o tom mluvili, ale za nás, je mi přes 60 let, bohužel, nebo bohudík, nevím, ale za nás jsme věci používali. Za to dneska věci používají nás. To je taky pravda. To je taky pravda. Ano. Jo? Protože my jsme si sedli třeba k dráťáku a rozvíjeli jsme fantazii při těch různých hrách. Dneska nejsou schopný vůbec, představivost úplně vymizela. Prostě jsou to jenom konzervativní konzumenti toho, co se jim nalývá tak a já do hlavy. My si můžu, když mluvíme o té představivosti, jakási aktivistka, která mě vyhodila za to, že podporuju SPD, to byla taková ta usvíťačka, ji nebudu jmenovat, tak svého času sdílala, že prostě dávají v televizi ty hladové hry Hunger Games, jak jsme tady uvedli. Já jsem si říkal, no tak ona, když je taková vlastenka a jako sleduje tyhle ty věci, že prostě to zotročení a vůbec, tak určitě ocení, že něco takového dáváme i v té knižní podobě na Svobodném rádiu. No samozřejmě, že jí to vůbec nezajímalo, takže oni i ty takzvaní mladí vlastenci kolikrát to jsou takový vlastenci, ano, maštěnci, takže v tomhle tom je opravdu velký problém, no. Bohužel, no. Martinku, ono byla, já jsem přestal učit v nějakým roce 86-87 a nebyl problém doopravdy, já jsem učil na středě na Poděbradech v ČKD a nebyl problém, když byl někdo doopravdy lentil ho vyloučit. Dneska s tím mají strašný problém, protože jsou dotovaný za každého žáka. Jo? Mně stačilo, když jsem se chtěl vrátit roku 2000 do toho zlostivář, kde scháněli nástroje zařízení a technologii, tak mně stačilo ty vyučovací hodiny, když jsem seděl vzadu a pozoroval jsem to. Přišel jsem pak za ním a říkám, všim si, že tě nikdo neposlouchá. Já říkám, já bych je vylískal, protože oni tam jsou proto, aby se něco naučili a ne, aby mnou pohrdali. Jo. No nic. Hejte, mějte se moc hezky, příjemný pořád. Koukám, že už se blíží konec, tak ať někdo no, dobře, tě může zavolat. Tak, jo, měj se díky hezky za čas a mějte se moc tak hezky. Zdravím všechny posluchače. Zdravím. Tak já si myslím, že tohle... Děkujeme, Pavle. Moment. Tak. Já si myslím, že tohle bylo k věci a je to škoda. No nicméně nebudeme tady láteřit, říkáme, prostě doufáme, že nějak ty děti se s tím poperou. Důležité je potom ty výsledky nejenom v tom uplatnění, ale vůbec v tom názoru na svět. A na to, aby si ty děti nemyslely, že když vylezou z té školy, že jsou mistři světa a že protože jsou takzvaně mladí, takže se o ně firmy poperou. Ano, někteří ty jedinci, kteří jsou skutečně v nějakých specifických oborech, tím nemyslím nějaké ty humanitní, tak skutečně mají možnost, že když jsou tak schopní, že nějaká firma je hned zaměstná, ale většina je ráda, že se někde s prominutím prostě upíchne a že má tu práci a klepe se, aby je jejich zaměstnavatel nevyhodil. Prostě není to tak, že vám patří svět, protože my všichni, ať se nám to líbí nebo ne, tak jsme de facto otroci. Pakliže nejste ředitel korporace, tak jste prostě v tomto systému nula. I když podnikáte, i když máte nějakou firmičku, furt vám hrozí nějaký problém. Furt prostě může přijít nějaká kontrola, ta firma prostě půjde ke dnu. To si teď řekl úplně přesně, protože na Facebooku teď byl nějaký pán, tam dal video krátké, má malou mlékárnu
A teď tam líčí, čemu musí čelit. Neustálé kontroly. Vymýšlí si prostě, co by mohli na něj najít, aby mu za to mohli napařit pokutu. Neustále kontrolují, pokutují, myslím asi 60 tisíc pokut, že už mu dali, a mimo jiné také ho pořád jako drží bez střehu. Jo. Čili ten pán neví, jestli se ještě udrží, jak dlouho se udrží. Proč to říkám? Protože tady je frontální útok na malé podnikatele. V oblasti zemědělství zejména. Co vím, co mi říkali známí, tak když někdo dostane dotaci z Evropské unie a nic nedělá na zemědělství, jo, na něco, na cokoliv, a nic nedělá, tak přijde kontrola, řekne v pořádku, a prostě ty lidi berou dotace za nic. Ale když někdo opravdu chce v malém takto farmařit nebo mít právě zrovna tu mlékárnu nebo něco podobného, a to není jediný případ, o kterém jsem slyšela, tak ty útoky jsou doslova a do písmene nelidské. A víš, co já tam nechápu, Martine? Já jako chápu, chtějí úplně to zemědělství odrovnat, chtějí, abychom byli naprosto závislí na tom, co nám kdo k jídlu přidělí. Ale já nechápu ty lidi, ty konkrétní kontrolory, že jim prostě není hanba. Oni si musí vymýšlet, aspoň pokud ten pán mluvil pravdu, a já nemám důvod mu nevěřit, on dokonce tam je celé video, tak ukazuje, jak ta mlékárna funguje, co kde prostě má, jak to má v čistotě, podobně krávy samozřejmě chodí normálně ven na pastvu a tak dále. A ti lidé měsíc co měsíc ho kontrolují, dávají mu nové a nové úkoly a za každou drobnost dostane 10 000 pokuty. Ale řekni mi, Martine, co to je za lidi? Vždyť ty pokuty udělují obyčejní lidé. To neuděluje žádný oligarcha on osobně. To neuděluje Evropská unie osobně. Nás tady chce všechny vyhubit. To dělá konkrétní člověk, který sedí na hygieně. Já bych jenom k tomu řekl, no, protože těm lidem chutná moc, že můžou prostě nikoho potopit, a tak si myslí, že také dělají správně, že stačí přijít na nějaký libovolný finanční úřad a hned cítí z těch lidí, že oni jsou ta elita, že oni jsou ty výběrčí těch daní, no a tak jako se cítí nadřazení, no bohužel je to prostě to, takové já, to... Pane, já třeba mám výborný lidi na finančáku. Ale tak samozřejmě, když máš známý, jako, to je jako všechno dneska, ale prostě obecně ty lidi si představují, že když jsou to úředníci, nebo když prostě jsou na tom finančáku, tak jsou to lepší lidi, no a už prostě vymýšlí různé věci, když něco nevíte, tak je to váš problém, máte si to zjistit, já nevím, obzvláště když nějaký formulář je špatně vyplněný, no tak když jo, máte smůlu. Normální šikana, to je prostě jasná snaha o likvidaci. A přitom, kdybys se proti tomu chtěl bránit, kdybys byl na místě toho pána, tak se můžeš obrátit na justici, která je tomu systému naprosto poplatná. Když samozřejmě ne všichni soudci jsou stejní, ale ta šance uspět je malá a peněz, to stojí strašně moc. No, je to tak. Prostě cokoliv je problém v tomto systému, máte nějaký problém, tak nějaké řešení je velice problematické. Bohužel. Tak prosím, já jsem to mezi tím tady našla. Je to Statek Uhersko. Je to videjko, které má asi 11,5 minuty a je to na Facebooku. Tak vážení přátelé, koho to zajímá, tak se na to podívejte, třeba to i nazdílejte, protože ten pán volá o pomoc, přímo tady píše lidé na Facebooku, volám SOS a prosí tedy o sdílení. No, je to také otázka, v jakém kraji
žije, protože jsem slyšel, že různé ty finančáky, různí ty kontroloři, že to je taky kraj od kraje, takže když máte smůlu, tak se v tom vezete. No, Iveto, já myslím, že bychom dneska to mohli ukončit. Souhlasím. A dáme si teda písničku, no a následuje kulturní večer, Egypťan Sinuhet a Metro 2034. Takže hezký poslech a Iveto a posluchači, děkuji vám za pozornost, Iveto, děkuji za spolupráci a vzpomeňme na Jana Husa ještě dneska. Určitě, Martine, já ti taky mnohokrát děkuji, samozřejmě i našim přátelům, příznivcům a posluchačům a držím palce nám všem a držme si všichni palce, pracujme, ale také proto, abychom mohli zvítězit v tomto nelehkém boji a hlavně držím palce a věřím mladým lidem, naší mládeži, to je naše budoucnost. Musíme pro ně udělat maximum, aby pochopili, oč se jedná a aby se tomu dokázali postavit. Vážení a milí, mějte se krásně, hezký víkend a hezký večer. Naslyšenou.